Ahoj, já vás tady všechny vítám u dalšího nepravidelného povídání Věda před spaním a tentokrát bychom se měli podívat na Evropu. Proč zrovna tam? Protože minulý týden se mediálním světem prohnala zpráva, že se na povrchu tadyhle toho měsíce podařilo najít uhlík. A pojďme si tak vysvětlit, kde se tohle pozorování vzalo, co to znamená, co by to mohlo znamenat a jak se tam uhlík vlastně mohl dostat. Jo, připravený? Tak jdeme na to. Začneme tím, že Europa je ledový těleso nebo měsíc, který se nachází v blízkosti Jupitera. Co je na tomhle tom světě fascinující, tedy se na jeho povrch podíváte, tak si můžete všimnout, že se tam nachází nějaký světlý a tmavý oblasti a pak velký množství různě dlouhých a širokých prasklin, který vlastně protínají celý to těleso. Současně si ale můžete všimnout, že na povrchu Evropy něco chybí. A když se podíváte na náš měsíc, když se podíváte na povrch Marzu nebo třeba na povrch Merkuru, a pak to srovnáte s Evropou, s tak by vás mělo hnedka napadnout, co to je. Jasně, jsou to impactní krátery. Na povrchu Evropy v podstatě chybí tyhle ty světci srážek s okololetícími tělesy. To naznačuje, že povrch Evropy musí být velice, ale velice mladý. Kdyby ne tak samozřejmě to těleso bude mít dostatek času na to, aby se srazilo s okolo letícími tělesy. A měli bychom tam najít mnohem větší množství těch dělíčků, které tam ale nevidíme. Takže na Evropě prostě sviští nějaký proces, který je schopen neustále ten povrch omlazovat. Jo? Tohle je první fascinující věc, která by vás měla napadnout. Druhá věc je, pojďme si říct něco k tomu samotnému objevu, k tomu objevení uhlíku. První co, tak tenhle ten objev je založený na pár minut uh, pozorování, který udělal vlastně uh, kosmický dalekohled Jamesa Weba. V podstatě tenhle ten dalekohled na Evropě fakt jenom mrknul. On se na ní podíval pár minut v listopadu loňského roku a to stačilo na to, aby byl schopen spatřit nebo udělat sérii takovýchhle obrázků. To co na nich můžete vidět, tak je vlastně pozorování tadyhle toho ledového měsíce v infračervené části spektra. To jsme si ještě neřekli, on totiž uh, webův uh, dalekohled vlastně nefunguje v té viditelné části spektra, jaký fungoval třeba Hubbleův teleskop, ale funguje v té infračervené části, jo? Takže tahle ta uh, část světla nám dovoluje vlastně určovat uh, chemismus nebo určovat uh, přítomnost různých uh, látek a prvků na tělesech, na který se budeme koukat nebo třeba v jejich atmosférách nebo mezi tím, co se nachází mezi náma a tím zdrojem toho světla. A k čemu já se tady ale chci dostat je to, že se vlastně podařilo uh, tomu dalekohledu zjistit, že se na povrchu Evropy nachází uhlík. On se tam nenachází ve své čisté formě, ale nachází se tam vlastně jako oxid uhličitý. Samotné objevení oxidu uhličitého na povrchu jiného ledového měsíce není zas jako takový vědecký terno. Tohle už se nám historicky povedlo třeba u sousedů Evropy, u Ganymedu nebo Kalista, což jsou další dva velikánský ledový měsíce, který se tam nachází. Nicméně ten velký objev, nebo ta zajímavost je tady v tom, že zatímco u Ganymedu a Kalista oxid uhličitý je rozložen buď na jedné straně, která třeba na semena nachytává více smetí, nebo více méně rovnoměrně, což svědčí v obou případech o tom, že ten materiál vlastně dopad z okolního prostoru, tak na povrch těchto, těchto ledových měsíců. Tak v případě Evropy je tomu jinak. Tady se totiž ukazuje, že ten materiál, který se dostal, nebo který vidíme na povrchu, tak musel výjít spod povrchu. Proč to tak je? Protože my vlastně tenhle ten oxid uhličitý nacházíme jenom v některých lokálních anomálích. Jo. A my když se podíváme, kde přesně k tomu uh, výskytu dochází, sorry, že tahle ta mapa není úplně dobře vidět, ale snažil jsem se najít nějakou zajímavější nebo líp uh, víc podrobnou, ale neuspěl jsem, takže si byl musel vystačit s tím. Nicméně vlastně valná většina uhlíku na povrchu v, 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 ve formě oxidu uhličitého, tak se nachází v části, která se jmenuje jako Tararegio. Tohle to je zase, a vím, že to slovo dneska říkám už jako hodněkrát, ale docela fascinující oblast na povrchu tadyhle měsíce. Proč to tak je? Ono se jedná o přibližně 1800 km velkou e, část povrchu, And, uh, Europy, která je výrazně popraskána. Nachází se tam fakt jako obrovitánský množství různě dlouhých a různě širokých trhlin. Tyhle ty trhliny od sebe oddělou jednotlivý ledový kry, který se tam uh, vyskytují. A co je pro nás a pro naše povídání dneska to důležité je to, že tahle ta oblast představuje jednu z těch nejmladších oblastí, které se na povrchu Evropy nachází. My do dneška pořádně nechápeme a netušíme, jak tyhle ty chaotické oblasti vznikají. Ona, pardon, ta regio tam není jediná, tahle ta chaotická oblast není na povrchu Evropy jediná, je jich tam mnohem víc. Nicméně tyhle ty chaotické oblasti uh, představují z pravidla fakt to nejmladší, co můžete na povrchu Evropy vidět, aniž bychom pořádně chápali, jak vznikají, ale uh, zajímavé je, že je to, je to stáří. Za další, kdybyste po této části Evropy poskakovali a lopatkou tam něco hledali, tak byste nenašli jenom vodní leta oxid uhličitý, který je mimochodem taky ve formě ledu, protože na povrchu Evropy je příliš velká zima na to, aby se tam oxid uhličitý mohl nacházet ve své plynné Tak Tady byste našli další zajímavou chemickou látku, který říkáme jako chloricodný, což určitě všichni znáte pod jiným názvem, říkáme tomu sůl, nebo chcete-li kuchyňská sůl. A my se tak najednou díváme na oblast, která je velice mladá která je silně popraskaná, ve který se nachází doklady o přítomnosti soli a nachází se tam doklady o přítomnosti uhlíku ve formě oxidu uhličitého. A právě tohleto spojení všech těchto těch věcí dohromady je to, proč je tenhle ten objev tak vlastně vzrušující a proč uh, si vydobil svoji uh, pozornost na mediální scéně. Uh, aby jsme si to asi vysvětlili, pojďme skočit na ten, na ten obrázek. My už poměrně dlouho tušíme nebo možná lépe řečeno víme, že se pod povrchem Evropy nachází globální vrstva kapaliny. Nachází se tam globální oceán. Ten oceán se ukrývá pod několika desítkami kilometrů ledu, odhaduje se to něco mezi 10 až 30 kilometry. Samotná tloušťka toho oceánu by mohla být až 100 kilometrů, jak to, že víme, že se tam ten oceán nachází, protože Evropa je schopná narušovat v rozsáhlý magnetický pole, který se okolo Jupiteru nachází. Nicméně to narušování není stále stejný, ale mění se v závislosti na tom, kde se Evropa zrovna na okolo Jupiteru nachází. A tohle to svědčí o tom, že ten zdroj toho magma, magma, magmatického, je vidět, co je moje profese. Magnetického pole není ve středu toho tělesa, ale je relativně blízko pod povrchem ještě s tím souvisí to, že ten zdroj je poměrně silný, což zase svědčí o tom, že to je blíž pod povrchem než než hlubinách, ale podstatně je to, že Dneska si to vysvětlíme, tohleto narušování magnetického pole právě za díky tomu, že by se tam měla nacházet vrstva slané vody, která vlastně funguje jako velice dobrý vodič a v této vrstvě můžou vznikat elektricky indukovaný proudy, které pak dávají vzniku indukovanému magnetickému poli. Ale k čemu já se tady chci dopracovat je to, že ta mocnost toho oceánu globálně je možná dostatečně velká na to, aby se dotýkala dokonce kamenitýho povrchu toho měsíce. jo, Takže kdybyste se potopili na oceánský dno, na tohleto povrchem oceánu a potápili se dostatečně dlouho, tak v jeden moment byste možná narazili na horniny. Nicméně, tohleto byla vlastně dlouhodobě jako, řekněme, pracovní hypotéza. My jsme totiž pořádně nevěděli, jak vypadá ten samotný oceán, respektive jak vypadá voda v něm. Nikdo netušil, jestli se díváme jenom na... Uh, vlastně čistý led, který by se přeměnil na vodu, takže ta voda by byla fakt jenom jako H2O. Nebo jestli se tam nachází sůl, o čem se teda svědčí nálezy uh, solí na povrchu Evropy, takže najednou začala převládat ta myšlenka, že ten oceán by mohl být slaný. Ale nevěděli jsme, jestli se tam nachází něco dalšího. Proč je tohle zajímavé? Protože samozřejmě spousta lidí sní o tom, že by se v oceánu Evropy mohl potenciálně nacházet život. Pak, Pakliže nemáte co dělat, pusťte si, najděte si film a pusťte si film Europa, Europa Report, nebo Europa Report, který přesně s touto myšlenkou krásně pracuje. Nicméně, zpátky k tomu oceánu. Samozřejmě, aby pod povrchem. Evropy měl život na růžích ustláno a mohl se tam potenciálně vyvinout a případně rozvět, tak by potřeboval, podle současných poznatků nebo toho, co si myslíme, tak by potřeboval, aby se tam nacházel nějaký bohatý koktejl látek, jo? protože život z vody a soli jenom z ničeho dalšího vlastně jako neuděláte. No a my jsme dlouho netušili, jestli právě jsou tam takovéhle podmínky, které by tohleto umožňovaly nebo ne. A právě detekce oxidu uhličitého na povrchu Evropy nasvědčuje tomu, že by skutečně pod povrchem, pod tou ledovou krustou, mohl být velice zajímavý koktejl, který by potenciálně mohl vlastně vytvářet prostředí, který by Případný život mohl milovat a vím, že se strašně tady zase schovávám za slovíčka mohl, případný a tak je to z toho důvodu, že my to nevíme a nerad bych, abyste si z toho videa odnesli poznatek, že prostě na Evropě je život, jo? tak to zase není, tahle ta zkrátka nefunguje, ten uhlík samozřejmě, nebo oxid uhličitý nemusí vznikat pouze životem, mohl, může vznikat, často vzniká vlastně v přírodními procesy, které nejsou zpětý se životem, takže jenom nám to ukazuje ale to, že v tom oceánu pod povrchem můžou být i další chemické látky, které by potenciálně prostě život mohl, mohl použít k tomu, aby se tam mohl nějakým způsobem vznikat a rozvíjet. Když se tak dneska podíváte na ten obrázek, jak by to mohlo pod povrchem vypadat? Tak objev oxidu uličitýho vlastně na povrchu potvrzuje ty předchozí hypotézy, že by skutečně oceán se mohl dotýkat toho kamenitého povrchu měsíce. Mohlo by tady docházet k tomu, že by měsíc mohl mít stále dost uh, uh, vnitřní aktivity k tomu, aby se vlastně voda, zah Pardon. <coughs> voda zahřívala. A mohlo by tam docházet k nějakým hydrotermálním, uh, hydrotermální aktivitě, kdyby do toho oceánu vlastně mohla vstupovat ohřátá voda, která by měla v sobě rozpuštěný spoustu minerálních látek. Za určitých podmínek by mohlo docházet k tomu, že ta vlastně část vody z oceánu by se dostávala skrz ledovou krustu, uh, ať už třeba po nějaké sérii prasklin. Uh, můžeme se spekulovat, proč by to mohlo být. Uh, třeba impakty by to mohly způsobit, mohlo by to uh, způsobit objemový změn v tom ledě, nějaký tepelný dia, nebo hustotní diapiry, který by prostupovaly skrz vlastně tu ledovou krustu. Těch možností je celá řada. Nicméně k čemu se tady zase je fajn propracovat, uh, ukazuje nám to, že jestliže máme na povrchu oxid uhličitý a sůl, tak občas se ta voda musí dostat na povrch. A tohle to je zase velice zrušující zjištění. Proč? Protože do dneška, když jsme přemýšleli o tom, jestli budeme někdy ten podpovrchový oceán zkoumat, tak jsme vždycky pracovali s myšlenkou, že na povrchu přistaneme, vezmeme vrták a začneme se provrtávat těma několika desítkami led, uh, kilometrů ledu, aby jsme ten oceán vlastně... Uh, mohli odsadí získat vzorky a podívat se, co se v něm nachází. Jestli jste někdy koukali nebo si načítali, jak se navrtávalo v Antarktidě jezero Vostok, tak to je jezero, který se nachází pod ledovým příkrovem pod několika kilometry. Rusové se ho snažili navrtat za použití vlastně jako, řekněme, infrastruktury celého světa, protože na naší planetě, co potřebujete, tak si můžete objednat. A byl to jako docela složitý projekt, který zabral fakt jako spoustu času. No a teď si přes představte, že my poletíme na jiný svět, vyšleme tam automatickou sondu a ta automatická sonda by se měla pokusit provrtat desítkami kilometrů ledu za pomoci technologie, kterou jsme nikdy jako vlastně zatím nevyvinuli, neotestovali. Takže šance na ten neúspěch je jako docela, docela velikánská. A v tomhle tom je právě strašně krásný to, co se teď podařilo najít. Nám to totiž ukazuje, že bychom se možná nemuseli provrtávat několika desítkami kilometrů, ale vlastně by stačilo přistát jenom ve správné části na Evropě. Protože pak, když na povrchu máme to, sůl a oxid uhličitý, tak nám to ukazuje. Že jsou prostě místa, kde se vám ten materiál z oceánu. Může dostávat přírodními procesy na povrch. A my bychom tak měli možnost vlastně přímo na povrchu najít nebo proskoumat vzorky, které byly ještě nedávno uvnitř oceánu. A my bychom tak měli možnost vlastně proskoumat ten materiál, který se musí nacházet pod povrchem, bez toho, aniž bychom museli řešit tu extrémní technologickou náročnost toho samotného provrtávání. No a tohleto, víma toho teda, že nám to ukazuje, že ten oceán musí být uhlíkem bohatý, tak nám právě tenhle ten objev ukazuje, že máme mnohem snažší možnost, jak můžeme se o tom, o to, co se nachází v oceánu pod povrchem oceánu na Evropě, dozvědět víc. No a to je prostě pecka, jo hezky to ukazuje, jak fakt jako pár minut pozorovacího času tadyhle toho obrovitánského extrémně drahého monstra, který ale samozřejmě přinese, nebo přineslo a ještě přinese obrovitánské množství jako vědeckých poznatků. Tak jak je ten čas jako, jako cený. A můžeme se těšit, že a Tohleto složený zrcadlo nám umožní spatřit ještě a odhalit další taje sluneční soustavy, ale i okolních, okolních okolo toho, co se nachází dál. Takže jsem si téměř jist, že v, v cyklu těchto nepravidelných vědeckých povídání o teleskopu Jamesa weba neslyšíme naposled. A stejně tak je téměř jistý, že to není naposled, co si tady povídáme o, o Evropě, protože tohle je skutečně jako fascinující svět, na který leží relativně za našima humny, nebo leží za humny, a možná se pod jeho povrchem můžou nacházet podmínky vhodné pro vznik a vývoj života, což je jako naprosto skvělá věc, že takhle ve sluneční soustavě máme další těleso, kde můžeme zkoušet tohle najít. Tak jo, to je z mé strany všechno. Pak, když máte dotazy, nebojte se vyplnit sekci komentářů pod tímhle videem a pak samozřejmě nezapomeňte sdílet, lajkovat a nebo si tenhle kanál přidat mezi sledovaný a tím budete mít jistotu, že vás vždycky YouTube vyplivne upoutávku nebo upozornění na to, že jsem natočil další video. Tak jo, mějte se krásně a budu se zase těšit někdy neviděnou. Ahoj!